Pojď, makej, jeď. Kopeš dol, dělej, kopeš zlato, už bohatý, dělej. Jeď. Ještě, dívá se učitel, to nevadí, jeď. Pak se dívá, Šiško. Ne, dobrý. Nedívá se, dělej. Teď to zahrab, zahrab, na čas, pojď. Ještě vykopej to, zase to vykopej, dělej, vykopej to. Dělej, jeď. Dělej. Ježiš, trvá ti to jak ranní sraní, pojď, zaber. Dělej, to chceš, to zlato všechno, co je pod tím. Dělej. Až si tam někdo zlomí nohu v té díře, až bude běhat 60, tak to nechceš, prostě. Dělej. Ahoj, zlato moje. Dělej, jeď. Ještě, teď to zase zahrab, dívá se učitel, zahrab to. Pořádně, ať to není vidět, šup. Dělej, já ti to stopuju, Čau, Lubore, jak je? Smrdíš, já jsem ti to říkala už několikrát. Ahoj. Čau, chlapče, nechceš si užít? Ano, pracovní činnosti všichni prostě dělají, jenom já ne, zase. A Pepa kope za to, pojď. Už jsi dal? Kde? Ty vole. Sedu na něho. Asi jo. Tak čest. Majte se.